Byl jednou jeden mladý kluk Petr, který tak moc toužil potom mít to, co ostatní. iPhony, dovolené, drahé oblečení a podobně. Jeho touha byla tak silná, že bez většího přemýšlení si vzal půjčku u banky, kde ručil chatou svých rodičů, kam jako dítě jezdil každé léto na prázdniny a měl na to místo plno krásných vzpomínek. Jeho kamarád Adam však po materiálních věcech, jako mají ostatní, netoužil, ale měl nápad, jak lidem usnadnit život pomocí své mobilní aplikace. Měl vše dokonale promyšlené a naplánované, jen mu chyběly peníze na tento projekt a půjčka v bance nebyla možná. Pocházel z dětského domova a nikoho z rodiny tedy už neměl a tak mu za jeho půjčku nemohl nikdo ručit. Když se tak zoufale s tímto nápadem v hlavě toulal po městě, uviděl reklamu na Zonky a jejich slogan Lidé půjčují lidem ho tak zaujal, že si na mobilu našel více a zjistil, že si může na svůj projekt půjčit i bez ručitele a peníze může mít za 5 minut na svém účtu. Ale vraťme se k jeho kamarádovi Petrovi, který svůj 500 000 od banky přeměnil v nejnovější iPhone, dovolenou v Dubaji, v luxusní večeře a party pro kamarády. Ale za 4 měsíce byl jeho účet zase prázdný a banka chtěla další splátky. Avšak Petr neměl jak ze svého platu peníze splácet. A tak jeho rodiče díky tomu přišli o svoji chatu, která byla součástí Petrova dětství. Smutný příběh, ale některá zbrklá rozhodnutí, která si člověk nepromyslí, mohou skončit i takto. Naopak Adam svůj 500 000 do jednoho roku splatil, své půjčené peníze od Zonky dal do vývoje aplikace a marketingu. A jelikož jeho nápad byl tak dobrý, objevili se další investoři a tak už další půjčky ani nepotřeboval. I přesto, jak se Adamovi dařilo, tak věděl, v jaké situaci byl jeho kamarád Petr. A tak mu nabídl u něho ve firmě práci. Petr byl moc rád a vážil si toho. A tak se brzo zase postavil na vlastní nohy. A pomalu šetřil peníze, aby mohl chatu svých rodičů zase od banky koupit zpátky. To se mu jednoho dne i podařilo a zbyla už jen tedy smutná vzpomínka na špatné rozhodnutí. Proto, než něco takového, jako je půjčka velkého množství peněz u banky, uděláte, pořádně si to promyslete. Všechny následky a hlavně, jak moc dobrý nápad vlastně máte a zda ty peníze nechcete jenom na nějaké hlouposti pro sebe. A teď otázka pro vás. Kdybyste dostali půjčku od Zonky ve výši 500 000 korun, co byste s nimi udělali? Byli byste spíše jako Petr a užívali si? A nebo jako Adam byste peníze vložili do svého nápadu? A pokud ano, o čem by byl váš projekt? Na vaše nápady se těším v komentáři pod videem.